to je, tak to má prostě, že jo, to zabírá hnedka, že jo, ten na to položíš nohu, nebo k tomu přiblížím já nohu, jo, už energií mojí tepelnou, jo, se to stlačí. Tak, tady se mi dáte doleva a na prostředek. Musíme úplně takhle do toho bordelu. Nejdem. Ještě takhle, tak mi to ještě trošičku doprava doleva, tak teď mi to srovnejte a máte to přímo proti sobě. A poprosím, naplno. Pojďme. A ještě, ještě. No, teď jsem se bál trošku i já už, jako jsem hodně odvážnej na rychlost, ale tohle mě trošku jako... Jdeme na to. Můžu si vydechnout chvilku. Nebudeme zastavovat, budeme dělat, no. Když si chcete udělat to, tak kroužek, aby kudy brzdům, jo? Pro kudy brzdům se nepustíme. Já nevím, 268 tam bylo. To mi stačilo. Už jenom zpátky, jo? Teď zpátky, no. Že vidíte, že fakt to auto, ten zátah, ty dvě turba tam dělají hrozně moc. A jak jsem říkal, teď to jedete takhle a příští rok to má mít ještě o vteřinu lepší zrychlení. To bude něco neskutečného. 700 Kč. Prakticky tohle to má nálepku nejrychlejšího sériově vyráběného auta na světě ve verzi 2.2. Ještě rozbít prasátku. Tak. Ale to Kombinaci, jo, no. Jako tohle bylo fakt...